jumpscare, tak dej hnedka teďka like na video. No a pokud jsi ho čekal, tak ty lajky dej třeba 2. Ale nevážně, minulá reakce na FNAF animace vás hrozně moc bavila, čemu se reálně fakt mega divím, mám skoro 40 000 zhlédnutí, takže pokud si moje reakce na FNAF ještě neviděl, tak tady máš někde kartu, dokoukej. No a když vás to ode mě tak moc baví, tak v dnešním videu jsem se rozhodl podívat na animace od pana Buttingtona, kterýho si mě i hrozně moc doporučuje v komentářích. Každopádně ještě než nás začneme, tak jak říkám, fakt like na video a do komentářů napiš svýho nejoblíbenějšího animatrika z FNAFka a já ti jako vždycky dám srdíčko na komentář. Taky vám se přihlásit k odběrovém kanále, pokud se ještě nemáš. Věřím, že určitě nebudeš litovat. Jestli chceš ještě nějak víc podpořit, tak můj merch máš jako vždycky dole v popisku nebo v kartě. Tahle kolekce už se nikdy nebude rozkladňovat, takže jestli chceš stihnout, tak objednávej rychle, nebo to může stihnout někdo jiný před tebou. A taky tam máme tyhle nádherný vakuše. Okay. No a my jdeme na první animaci. OK, jsme tady, máme tady první video, který se jmenuje Fazbear Entertainment Video Manuál. Každopádně se jako minulých animací tyhle videjka mají být creepy, trošku znepokojivý, takže pokud se třeba mladší nebo to sledujete večer, tak pozor na to, doufám, že se nebudete moc bát. Každopádně líbí se mi tady tyhle animace, je to super, že takhle z toho FNAFka některý ten lore ty lidi předvářejí i do takovýchhle videí, protože je to mega creepy, mega mě to baví, mega se lekám, takže doufám, že se zase pobavíte, když se podívám a jdeme na to. Takže každopádně hodíme like na video, ty jo, taky jestli to ještě nedal a jdeme na to. Fazbear Entertainment Video Manuál. Dobře, jak opravit animatroniky, nějaké instrukce, jak opravit animatroniky. Já už mám chuť skončit teďka, protože jako reálně, kámo dívej, tohle je model Freddyho, který udělal tady ten Buttington a musím říct, že vypadá třeba tak 10krát víc creepy jak normální Freddy, kámo. Dívej na tu jeho pusu a celkem ten tvar toho obličeje, kámo, když bych já do dítě v životě do restaurace, kde by takové animatroniky prostě nepůjdu, kámo. Tohle je víc creepy než Fazbear Entertainment, než Chuck E. Cheese, všechno, fuj. A že jo, že to dá do opravářského módu. Oh! Co jsem to tady viděl? Jsme reálně na 30 sekundách reakce, kámo, 30 sekund videa normálně a who this? Kdo to je, co to je? To bude asi hádám, že nějaký dítě, který hádám, že tady je stafnutý vevnitř, že jo? Známe lore hry, jestli neznáte, tak vaše chyba, ale... Jasně, když přestane jako power, ne? Jak ten Freddy se na vás dívá, větíš se. Nakonec, jo, že máme vodendat torzo. Tady je, to vám asi dochází, to je krev, jo? Tady je jakoby udělaná umělé cenzura, to jsem tam nedal já, jo, v editu, ale je to tady prostě v tom videu. A je to tady takhle hezky cenzurovaný, takže hádám, že tam nějaký dítě už chilluje. Možná právě to, který jsme tady viděli na tom obrázku, to, jak tam bylo na straně, jak tam pak zmizelo, no? Kámo, on řekl, že vlez si do toho a přijmi svoji smrt tady. A to je jumpscare. OK, první animace a reálně husina, už teďka, jo? Jen tak jako mimochodem. Super, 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 jsem rád, že se do toho zase šel, like pro moje utrpení. No musím teda uznat, že se nedivím, že se mi ho doporučovali zatím hodně povedený animace. Uvidíme, jaký budou ty další, mám tady ještě nějakých 6 dalších připravených, takže jdeme na to. Další animace je Suzy a její zraněný pejsek. FNAF VHS 1 ze 6. Varování, blikající světla. To zní už teďka velmi lákavě, dávám like, jdeme na to. Zase je to takhle formátu na šířku, prostě čtverec. Máme tady Spring Bonnie Suite, takže asi William Afton, když lákal děti. Jaké je tvoje jméno, drahá? Mám to budu překládat. Suzy, jinak kdybyste nevěděli, tak je mám dojem první victim od právě který jako Afton dostal. Suzy myslím, že je spojená s Chikou, teď si nejsem úplně jistý. Všechno je v pořádku. A není doopravdy mrtvý, dobře. Vezmeme ho na moje speciální místo a tam ho znovu spojíme dohromady. Jak Spring Bonnie? Neboj se, Suzy, jenom vem tuhle šanci, tuhle příležitost a následuj mě. Ty oči, kámo, ne. A to je všechno. Asi tady víte, co se stalo. Prostě Suzy mu na to skočila a Afton měl svůj první oběť. Hezké. OK, další video je trošku delší a je to nějaký test pohybu vlastně kloubů Bonnieho. Jdeme dát like a jdeme na to. OK, takže koncert z FNAF 1. Máme tady Chiku, máme tady toho odporného Freddyho. Bonnie nevypadá moc v pohodě. Mám dojem, že ten úplně jako ignoruje to, že by měl nějak hrát nějakou show a jenom se reálně civí do té kamery. To je ještě snad horší, než že to je fakt ten jumpscare. Tohle to úplně builduje takovou tu tension, taky to úplně jako, teď se něco hrozně stane, úplně něco, že se podělá. To vypadá dobře. A už to tady máme. Ahoj. Vítej ve Freddy Fazbear Pizzerii. Vypadáš jako nový rekrut.
Your turn to test the A animatronic teďka movement, bys isn't měl it? otestovat pohyby animatroniků. Well, Haha. have no fear. Freddy's Neboj here to se. help. Done. Takže ti It's ukážeme, as jak se dá easy to. as 1, 2, Je to jednoduché jako 1, 2, 3 a zmizel. OK, jo, jasně. Takže my jsme vlezli dovnitř a teďka jdeme testovat Bonnieho. movement, we have to put him into repair mode. Diagnóza pohybu a opravovací mod. Začínáme s hlavou. Kámo, ne, proč vypadá tak strašně... Kámo, takhle, když by vypadal Bonnieho model v jedničce, tak ti říkám, že ta hra je ještě 1000krát víc scary. OK, hlava vypadá v pohodě, tak nevím, proč jsi tam civil takhle do kamery, kámo. Protože najednou ti hlava funguje, nevím, proč nehrál normálně. Koncert. Dobrý. Jo, Freddy, úplně jsem tě pochopil, co teďka jdeme otestovat. Děkuju, že si vy... Uši. Jak otestuješ uši? Oči 0. Teď už nám ani nic reálně k tomu neřek. Pro všechny, co těžce nesou změnu, přináší Volt Comfort Menu. Vychutnejte. Ona došla energie. Ne, ona došla energie. Tam bude, teď tam bude jumpscare. Teď, jak dlouho trvá, no jasně, teď bude. OK, jakože nelekl jsem se, ale to bylo hodně epic, to bylo hodně dobrý. Pojďme se pustit ještě jednou. Vidíte, jak on se takhle pomalu přibližuje. A tady na konci úplně... OK, tohle se povedlo. Hodně dobrý, hodně zatím dobrý animace. Další video je to asi o nejvíc sledovaný a je to prostě nějaký testování odezvy na zvuky, takže první animace, co je 3D, tam ty předtím nebyly zase jako úplně 3D, to většinou byly taky obrázky, co by naplácí na sobě, ale tohle je... To byla číka, počkej, já jsem se to vůbec nevšiml. A to je asi nějaký dítě, který zašlo do koupelny asi na záchod, nebo něco umýt se tady do umyvadla. Ona se jí schovala. Jdeme domů, zlatíčko. Aby tě někdo našel. A tak domů. A takhle ona prostě otevře. Ahoj, jdu na návštěvu. Hádám, že to nedopadne dobře. Takže proto sound response check. To byl, ale ten úvod byl hrozně dobrý. Začínáme zvukový test. Ujistěte se, že levý a pravý reprák je správně položený. OK, testujeme Chiku asi, I guess, já nevím vůbec, co děláme. Jestli Chica prostě přijmula ten zvuk v pohodě, tak by se měla dívat doleva. Dívá se podle mě rovně, takže hádám, že je asi nějaký problém. Tak já myslím, že máme jasno, o co už v téhle animaci, tohle už je jasný. Jestli Chica neodpověděla správně, tak se ujistěte, že v blízkosti nejsou žádné děti. Já myslím, že v blízkosti nějaký dítě je. Tohle mít reálně v normálním FNAFku, takhle třeba mezi nocema prostě, nebo takhle, nebo i takové tejpky byly třeba v Security Breach. Což bohužel mi přijde, že ta žádný nejsou. A vypadá to, že to testujeme ještě jednou. Jestli zase je to správně, tak by se měla dívat doleva. Teď už se asi doleva dívá, pokud je to správně.
ty roomky, kde máte tu stage prostě z FNAF 1, ta lokace by prakticky měla být v té hře asi jako FNAF 1, jen ta hra je prostě předělaná, aby vypadala, já nevím, líp. Dobrý den, Bonnie. Ok, máme tady Bonnieho a vypadá docela normálně, docela takový ty klasický záběr prostě z FNAF 1, nic extra zatím. A teď tam nebude Vestak, že jo? Teď tam Vestak nebude. Vestak, kámo, to je úplně jasný. Klasický filmový trik. 3, 2, 1. Není tam. Samozřejmě, že tam není. Kámo, říkám, doufám, že tam nebude jumpscare. Já vím, že to nebyl jumpscare, ale kámo, lek jsem se. Dívejte tady na něho, jak tady čumí. Šmejder mě vylekal. On asi sabotoval a rozbil tu kameru, aby jsme mohli vědět ty party ruce. Každopádně, když se koukám na ten layout, tak to vypadá úplně jako FNAF 1. Fakt, že máme tady ty toalety, ta kuchyň, kde nemůžete vidět, 2 hlavní haly, security místnost, parts and service, kouv, že jo, takže to vypadá docela stejně jako v normálním FNAFu, takže zajímavý. Další video se jmenuje rutinní prohlídka, takže jdeme dát like, zase like na video, jestli jsi ještě nedal, nevím na co čekáš a jdeme se na to podívat. Ok, vypadá to na další kazetku. Za prvé probuzení asi. A dobře, jasně, Freddy sám probudí, ale kámo, to vypadá, že týpek tam má nějaký jiný modely a tenhle teda vypadá extrémně creepy, ať víte, jak má velký pupek. Takže další rozhlížení okolo. Za druhé rozhlížení okolo, dobře, nádherně, oči ti fungujou, otočí hlavu, super, ale máme fakt úplně jiný tvar té pusy a ty zuby. Kámo, takhle animatronici přesně nemůžou fungovat, to není bezpečný. Nějaký menší kecání. Dobrý, ok, už se rozjel. Trošku jsem tam zasekl, mám dojem, že je trošku asi pozest, že je nějak trošku prokletej. A přátelský smích. Ok. A error. A záběr se vypl. No, tak musím říct, že ty videjka se klasicky stupňujou. Jo, z začátku byl taky nic moc, jenom Bonnie rozbil kameru a teďka už tady máme trošku naznačený to, že ve Freddym je asi něco, co trošku to animatrika, řekněme, je trošku pozest. Další videjko se jmenuje Tiché hodiny, takže jdeme na to. Máme tady další kazetku. Tiché hodiny, Fazbear Entertainment. Kámo, to jsou záběry už stage. Ok, vypadá to, že v podstatě tam nějak lidi mluví, nějak tam chodí, nějak se tam rachotí prostě s nějakým nádobím, takže vypadá to, že tohle je natočený asi během nějaký show, asi během toho, co tam jsou nějaký zákazníci. Já nevím, jestli to víte, ale Scott říkal, že Bonnie byl první animatronik, který ho udělal a že měl o něm i noční můry, že prostě byl z něho nejvíc vystrašený. Já takhle, když by ten policie vypadal. Tak Scott už se nikdy neprobudí podle. Proč máš takovou čelist? Ty to není bezpečný vůči dětem vůbec. Ten Freddy ještě jde, ten je fakt v pohodě, ten je nejméně scary asi zatím. Jak vypadá Chica vůbec? Nechci vidět toho Bonnieho! Ne. Nechci overreactit, jo, ale tohle prostě není jumpscare, samozřejmě, ale tohle má tak daleko víc horovou atmosféru. Mně stačí se jenom takhle na tohle dívat a je mi zlé, je mi nechutně, fakt jako není mi to příjemný. Mám husinu, kámo, v těle, Chica nemá oko a taky má prostě divnou pusu, kámo. Reálně jim stačí jenom změnit tu pusu, ale hnedka se tak 40krát víc creepy. OK, takže tady už nám to trošku víc představilo všechny ty animatroniky, jak budou vypadat, hodně creepy. Další videjko je snad to vůbec jeho nejsledovanější, má se FNAFu 4. díl a je to nějaké vystoupení na stage, takže jdeme dát like, jdeme se na to podívat. A ano, klasicky kazetka Fazbear Entertainment, vystoupení. Už se to začátku glitchuje, to se mi nelíbí. OK, tak hele, tak tady vidíme Chiku. Jedno oko, rozbitý. V pořádku, vůbec by jsem se jako děcko nebál, kámo. Všichni ty animatronici mají zuby, odporný, jak ti zežrat. To nedává smysl, protože děcko se to musí totálně bát, já bych to v životě nevlezl. Ona zpívá. OK, nějaká dětská písnička asi. A proč zpívá Freddy? To je divný, že Chica je tady vepředu, ale asi chtějí ženský hlas na tuhle písničku, hádám. Teď se to jak podělá, jo. OK, tak tohle byl hodně dobrý switch, kámo. Takže já myslím, že tady už v ten moment v nich jsou ty děti. Tady už je to po tom, co William Afton udělal ty vraždy. Víte, že Notino je s vámi každý den. Pomáháme například umývat, pečovat, omlazovat nebo udělat dojem. Nyní navíc doprava zdarma na vše. Například i na oblíbené značky Lancome a Yves Saint Laurent. Nakupujte krásu jednoduše a výhodně online. Notino.
Eurovíkend nebo další dovolená? Rezervujte si levné lety, Eurovíkendy a dovolené na sky.cz. Oni tleskali? Ne, nějak se bavili asi jenom. Netleskali. Error. Jako písnička dobrá, jo, nebo kecat docela jako Pepe Jam. Na, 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 na. Jaj, bože můj. Další videjko je noční mód. Dáváme like, jdeme na to. Ne, počkej, to je Pirate Cove. A tady má tu pirátskou tu, to je Foxy na 100%, to je Foxy. Ale je mít takový oranžový, víc takový dohněda, tak jsem si myslel, že to je Freddy. Jo, otevírá se opona a poběží, ne asi po sekuriťákovi hádám, nebo něco takovýho. Oh, a Freddy, jo, takže to byl Freddy, tady z Freddyho smích, nějak se zasmál a vypadá to, že mu nějak asi jako řekl, že, já nevím, jdi na něho nebo něco takového, prostě nějak asi zmanipuloval. Je to teda hrozně ve špatný kvalitě, je to hrozně glitchnutý, oh. Oh. Oh! What? What? Oh, počkej. Tak tady se teďka za poslední 5 vteřin to událo strašně moc. Tady začaly extrémní glitche, jak kdyby nějaký vzpomínky toho Foxyho. Potom tady máme ten stage, kde oni prostě hrajou, je tady záběr na Chiku. Tohle vypadá v tom glitchi, že je jak kdyby místnost, kde on se stal z něho ten Springtrap, kde mu navlhl ten oblek a zmáčklo ho to. Hromada náhradních očí, takže tohle bude asi parcent service, hádám. Tohle jsou dveře samozřejmě na zavírání. Tady máme asi tu security místnost, to je ten celebrate post, že jo? Tohle je prostě ta securitácká místnost. Papit! Kámo, tak to je ale hrozně odporný obrázek Papita. Ta maska vypadá až moc reálně, kámo, to vypadá až moc jak lepka. Tady máme malýho Bonnieho, Papit zase. Tady je ten Bonnie z toho prvního videa, jak rozbil tu kameru. A tady je missing nějaký poster, že někdo se ztratil, někdo se pohledává. Další videjko je vloupání, prostě vejdí nějak dovnitř. Asi hádám, že do té restaurace. Lidé tady vědí, že už je helpy, který tady říká nějaký safety tips, nějaký rady pro bezpečnost. Let's party, klasický poster s Freddym, akorát teda s tou víc creepy variantou. Freddy nám vlezl do Person Service, takže už se nám hýbe. Takže teď jsme před tou restaurací a jsme asi někdo, kdo se, já nevím, snaží vloupat dovnitř, nebo bys to dělal, kámo? Takže my jsme asi někdo, kdo se snaží vloupat dovnitř. Dobře, vypadá to, že jsme otevřeli bránu a prostě jdeme dovnitř. Nevím, jestli máme klíče, nevím, jestli jsme se tam vloupali, takže to jsou asi dvě nějaký role zároveň, že jeden je sekuriťák, protože máme nějaký voice box, nějaký poznámky. Jo, hele, počkej, vezmeme si poznámky. Takže Paranormal Investigation, takže my jsme nějaký Ghost Hunter, že jsou se nějaký paranormální jevy a že to jdeme prozkoumat, takže asi jsme se nevloupali, asi to máme dovolený. Máme tu kameru, jasně, a máme Ghost Detector, jasně. Typek je happy si dávat. Ne, to je moc blízko, kámo. Nechoď blíž, kámo, já mám prostě na tvoj. Tak strašně dobře udělaný, naanimovaný, natočený, to světlo, vypadá to hrozně dobře, ale nechoď tak blízko. Chica nemá reálně jedno oko. Fakt nevím, co se jí stalo. Takhle neměla pusu. Když se otevřela pusa, tak vyměla to, tak vyměla potom. Ona se pohladný. Ale ne. Někdo nás tady evidentně zavřel. Zpátky, anebo nějaký automatický systém. Takže otevíráme Pirate Cove a schválně. Kdo je zatím? Takže Foxy, jasně, mně to došlo. Foxy zmizel, že jo? Teď to bylo v tom videu, že odšel do toho exitu. On odešel reálně. Takže číslo 3, Security Office. Ale někdo sám přece dělal přes ty kamery, takže v Security Office musí být Night Guard, ne? Neutíkejte, nekřičte, nekaďte na podlahu, buď u mámy, než aj na Freddyho a odejdi, než se setmí. Děkujeme. Obrazovka, větra, cupcake, Balloon Boy tam dokonce je. Dobře. Co tady dělá Papitova hlava? A i Balloon Boy je jakoby hloupost, nebo není, protože ve dvojce jste jakoby dřív, to je jakože dřív ještě než jednička mám dojem, jo, ale a ten cupcake je hrozný, ale kámo, ta maska vypadá až moc real. Co se děje? Něco je tady. Blízko. Není to ten Foxy? Protože to nevypadá lidi na Freddyho. To je ten Foxy, který zmizel z toho Pirate Cove, to je on? OK, tak tohle se docela zvrtlo. Po reálně 7 minutách už konečně něco. Takže bylo to creepy, bylo to zajímavý, ale teďka už nějaká akce. Takže jsme zdrhli. Kámo, tak to je nejhorší lokace, kde se může štít zavřít, zase ta Bonnieho hlava. A i ta Freddyho, to je hrozný.
Fakt mu upadla hlava a začala random hrát písnička tady z toho voiceboxu, jo, mi upadla hlava. Fakt, že jo? Co se děje? Už se na mě podívali. Už se na mě podívali. A vzadu je tady červený světlo. To znamená, že tam je aktivní kamera. Najednou se ty hlavy začíná zdívat. A i tahle. Všechny. Ne, Bonnie, ne. Ne, to je Foxy. Zavři. Kámo, ta hudba do toho. Foxy buší na dveře, snaží se dostat dovnitř. Vyrazil to. Děj, zavři je. Papit. Takže nakonec to Foxy jenom otevřel a najednou je tady Papit. V první řadě vůbec nechápu, co Papit vůbec dělá, protože ve hlavě se nemá být, ale chápu, že to je remake, takže borec si to může samozřejmě předělat, ale je to zajímavý. A ta Papit vypadá hrozně creepy. Jo, a už není. Už odešel reálně. Dobře, no takže s naším panem Ghostbusterem, chytačem duchů, lovcem duchů, to asi nedopadlo zrovna moc dobře. No nic, tohle bombu bych to ukončil. Dneska to opět bylo mega creepy. Já doufám, že se ti video líbilo, pokud ano, jak říkám, nahoď like a do komentářů mi doporuč nějaký Stůj, posuň se trošku. Kam jdeš? To co děláš? Jasně, blokuj mě tady, víš co. Ale ještě předtím, než se vydáme tady rovně dopředu, tak pojď si trošku potrénovat. Pojď, ty vole. Co je? Kam jedu? Jo, to je hustý, ty nemůžeš logicky couvat. Ty musíš jít jenom dopředu. Couvání prostě není možný. Co prostě mě děláš? Já jedu po tom. Prvé po boku. Jo, to zpátky naloděný, neboj se, banger. Čum na mě. Bang! Tak pojď, jedem. Tohle to mělo být úplně v pohodě prostě. Žádná snaha tady vůbec, nemusíš se namáhat, prostě si jedeš, víš co, úplně v chillu. Triček. No já dal triček, viděl jsi to? Ty děláš co, prosím tě? No, vidím moc to. Jsi dobrý. To bylo podle plánu, teďka jdu na to. Ne! Pomoc. To jsou díry! No a jsi Čau. Můžeš mi pomoct, prosím tě? Můžeš mi taky pomoct? Ne, pomoc mi ty. Chyť se skateu. Jak jsi vyjel? Jump. Já to mám. Ty vole. Mám to, jedem. Prostě jenom rovně. Ale tady na tebe počkám. Zabrzdí. Pojď ke mně. A jedem. 3, 2, 1, pojď. Tak ty vole. Tak tohle ale je bombastik. Tak tohle jako fakt kamikaze. Nevím, jestli kamikaze, tohle bacha. Dávám bacha. Jo, dobrý. Takže tady to začíná být trošičku těžší, ale je to pořád easy. Yes, na to. Jedu, vidíš, vybral jsem správnou. Bacha. Lasery. Hop. Zaláva. Hop. Už ten triček. Takže tady to začíná být trošičku těžší, ale je to pořád easy. Yes, na to. Jedu, vidíš,